Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Přeji krásný den. Sledujete vysílání televize FilmPro. Zprávy z vašeho regionu. Klatovská pobočka Adry oslavila 3. narozeniny. V Plichticích u Hnačova proběhl hudební tábor. Výstava Tvary ticha 2 začala na purkrabství zámku Klenová. Letní středy jdou do finále. Zahrála Crimson Town Players. Na Bartoloměji u Běšin se i letos uskutečnilo setkání. V Janovickém lihovaru vystoupil Čaj a Krausberry. Na Bystřické traktoriádě se závodníci opět utkali s bahnem. Zprávy zakončíme na Klastovském pivním triatlonu. Ve filmu týdne vás vezmeme na setkání rodáků v Dolanech. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu vám představíme návrh obchvatu Horažďovic. Přeložka silnice 1/22 je vedena severně od města přes zemědělské pozemky. Délka plánovaného obchvatu je více než 5 kilometrů. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Vysíláme celé léto to nejlepší z limuzín a v rámci Best of tento týden uvidíte Patricii Pagáčovou. A ty nejlepší sestřihy najdete i na mém Instagramu Míra Hejda. Ve filmu z archivu pro vás máme poslední část koncertu skupiny Fontana. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi FilmPro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.